Anna Fučíková je naší přední vědkyní v oboru fyzika. Nadační fond pro podporu vědy Neuron jí v roce 2015 významně přispěl na bádání. Čím se vlastně zabývá, teď zkusí vysvětlit i naprostým lajkům. Jak byste takový malý holčičce vysvětlila vaší práci? Dělám s nanokrystalkama, to už něco strašně malinkatýho, ale já potřebuji vědět, proč a jak svítí. To znamená, že já si vezmu lupu a podívám se, jakou má barvečku. A tohle to může být užitečný v tom, že potom, když si zjistím, tak tady tenhle, takhle velký, když je dám všechny dohromady, tak dostanu tamhleto krásné světlo. Co je toto nano a jak si to mám představit? Tak nano, tak slyšíme, že je to něco strašně maličkatýho. Kdybyste v mikroskopu hledal jednu nanočástici, tak by si ji hledal nekonečně dlouho, protože to je to samý, kdybych já měla 1 korunu a řekla ti, já ji teďka hodím někde mezi Prahou a Aší, nebo mezi Prahou a Ostravou, a ty ji musíš najít. To by ti trvalo skoro celý život. Jo, ale kdyby tahleta koruna vysílala nějaký signál GPS-ku, tak bys ji našel. Jo, a jde o to, že my v tom mikroskopu máme 2 možnosti. Buď to tam máme tu nanočástici, která má GPS-kový signál, ale třeba krásně svítí jako lampečka. Takže my vidíme někde v dálce lampečku a můžeme se na ní přiblížit. A nebo těch korun tam máš tisíce a tisíce a tím pádem je úplně jedno, jestli se podíváš sem nebo tam, protože tam vždycky nějakou korunu najdeš. Yes. A kde všude jsou ty nanostruktury? Viděla jsi někdy chameleona? Já, my jsme ho měli doma. A měnil barvy? Mhm. A přemýšlela jsem někdy nad tím, proč je mění? Přemýšlela jsem nad tím a myslela jsem si kvůli náladě. To určitě jo. Víš, co je zrcátko? Mhm. Že odráží barvy. No ale kdybychom my neměli celou plochu zrcátka, ale měli bychom tam jenom takové proužky, tak v závislosti na tom, jak by ty proužky byly daleko od sebe, tak by to odráželo jinou barvu. To jo. A jde o to, že ten chameleonek, tak on má na sobě takový malinkatý gelový zrcátka. A teď, když jsou od sebe vzdálenost 200, tak to svítí modře, nanometru. Jo, tak to svítí modře, odráží modrou. Jo, ale když se naštveš, ty taky, tak jako nafoukneme se. Tak on, když se nafoukne, tak se tady ta vzdálenost o něco zvětší a tím pádem, když bychom tam dělali tu modrou, tak ona už jakoby propadne a neodrazí se. Ale odrazí se o něco širší a to je červená. Takže on vlastně se mu změní nanozrcátka na sobě, na tom chameleonovi a odrazí jinou barvu. Nanokrystaly se prý dostanou všude. Je to pravda? Kde spatřujete jejich hlavní využití v praxi? Tak nanokrystaly se dostaly už i do našeho denního života. Není to jenom, že bychom my pracovali s nimi v laboratoři, takže kdybychom se třeba spodívali, tak se dají použít v biologii, třeba na sledování léčiv, jak putují v lidském těle, ale třeba si je můžeme použít i u nás v kuchyni, když třeba nechceme, aby se nám zkazilo jablko, tak ho dáme do nádoby, která je pokrytá stříbrnými nanočásticemi, které způsobí, že tam nemůže nastat rozklad toho jablka, takže nám vydrží 3×, 4× díl, takže to použití je opravdu široký. Co vás na vaší práci nejvíc baví? Takový ten objevitelský pocit, ty ho určitě zažíváš, protože zažíváš spoustu nových věcí. A co cítíš, když najdeš něco nového, co si předtím nevěděl? Jsem jako šťastný a že jsem to našel. No a teď si představ, že ty dospělí už to nezažívají tak často. Před 100 lety objevovali lidi kontinenty a objevovali nový živočišný druhy, ale tady už na té planetě je docela dost věcí objevených. A ten pocit je strašně fajn, ten šťastný, co ty na to, když něco najdeš. Jo, to... A jak si představ, že já to mám 2×, 3× za den v laboratoři, když se něco povede. A to pracujete s lupou? Já mám těch lup několik. Jedna je vyloženě, že se na to opticky díváš, že se zoomuješ, ale ta není moc dobrá. Že když já se dívám na ty svoje nanočástice, tak já můžu zjistit jenom, že jsou od sebe 200 nanometrů daleko. Ale když už jsou blíž, tak už je to tak rozmazařený, že nemám šanci to vidět. Ale pak mám ještě takovou jakoby nanoručičku, tady se říká AFM, a to je třeba, když jsme měli takhle ruku, a tady mám třeba spaleček. Jo? A já můžu mít další, takovouhle jakoby prstík, což je to AFM-ko, který má 1–2 nanometry. Jo? Tak když takhle si ťapáš po tom předmětu, tak si ho můžeš takhle, i když nevidíš, ošahat a zjistíš, že tam ten palec je. Takže já si ho můžu tu nanočástici takhle ošahat pomocí tohohle. Když si to otěháváš, tak je tam něco navíc. Že je to tak, ale víš o tam. Palec? Nebo tak, jako tak se podívej. Tam, vidíš, takhle jsem tam přidala jeden prst, ale když jsi to ošahala, tak jsi o tom zjistila, že je tam něco navíc, co tam nemá být, co? A nepotřeboval jsi to vědět. No to je teda dobrý. Co byste dělala, kdybyste nemuseli pracovat? Mě ta práce moc baví. Takže když nepracuju, tak pracuju na něčem jiným. Třeba když nedělám vědu, tak píšu, převyprávím, co se děje ve vědě, jako pohádku, aby si to holčičky jako ty mohly přečíst. Já bych chtěla slyšet nějakou vědeckou pohádku. A budu chvilku přemýšlet, jakou. Prosím, prosím. Viděla jsi někdy mobil svůj? Já mám ještě bráchu a my máme s bráchou společný mobil a až budeme mít nerozky, tak ho dostanu. A všimla jsi, že nahoře je taková malinkatá baterčička? A když ta baterka je menší a menší a menší, začíná být prázdná. Co to znamená? Jako, že už je vybitá. Že už je vybitá. A víš, jak ten obrázek vznikl? Tak předtím, když jsme měli baterky, které jsou pevné, které si můžeš strčit do toho mobilu, tak byly baterky, které vypadaly jako zavařovačka, jako od marmelády. A v ní byly taky modré krystalky. A když jsem sebrala malinkatý elektron, což je energie, kterou my si vezmeme, aby jsme mohli pohánět ten tvůj mobil, tak ten modrý krystálek se změnil na bílý. A teď, když ti ubývala energie, když ji spotřebovávala, tak ta modrá hladina klesala. A když si představ, že ten pan inženýr, co ti udělal tady tohleto mobil, si řekl, ten obrázek musí být stejný.